aby zabránila válce. Hrozba není před námi, už začala. Může být třetí světová válka. Potřebuje se stavit tým z těch nejlepších agentek. Jediná možnost, jak něčeho dosáhnout, je spojit své síly. Jessica Chastain je pěkná, ale je to zvíře. Penelope Cruz. Další přicházejí z chodby. A Diane Kruger. Jeden pryč, tři zbývají. V akčním filmu. Tři vteřiny. Kód 355 v úterý ve 20:15 na Joy Cinema.